Já už si dneska vlastně svoji práci bez notebooku nedovedu ani představit, protože na něm dělám úplně všechno, ale dám si tam prvotní inspiraci na kolekci. Stejně tak potom dělám techničtější věci, jako jsou technické návrhy nebo skici, které potom komunikuju s fabrikama. Tak já bych v podstatě bez technologií už ani nemohl existovat, protože díky tomu dokážu dělat beaty a produkci kdekoliv a kdykoliv, a to je pro mě ta největší výhoda. Když jsme s Nobodym řešili, co by měl mít na sobě během hraní, tak jsme se rozhodli pro windbreaker, pro prostě pláštěnku, která je vyrobená z technické futuristické látky, která je zatřená barvou, a současně jsme na ní přenášeli plotrem takový tribal, takový symbol, který bude mít na hrudníku. A celý outfit, co jsme s Nobodym vytvořili, tak uvidíte na virtuálním ediktu.